Vítejte v novém pražském velkokapacitním očkovacím centru. V Praze bylo v rámci boje s pandemií zřízeno metropolitní očkovací centrum COVID-19. Umístěno je v Kongresovém centru Praha v pražských Nuslích. Kongresové centrum Praha leží jen pár desítek metrů od stanice metra C Vyšehrad. Do metropolitního očkovacího centra je možné se dopravit městskou hromadnou dopravou. Očkovací centrum je připraveno a přizpůsobeno také pro osoby s handicapem a omezením pohybového aparátu. Pro přesun od metra do kongresového centra doporučujeme mít sebou osobní asistenci, protože nájezdové rampy jsou dlouhé a mohou mít vysoký sklon. Druhou variantou je příjezd do očkovacího centra vozem, kdy můžete využít parkoviště Kongresového centra Praha. Přístup z parkoviště je kratší a není nutné využívat nájezdové rampy. Toto centrum je připravené nejenom pro občany města Prahy, ale i mimo pražské není to omezené a zároveň i pro občany s handicapem. To znamená, všechno je zde uspůsobené, je mu věnovaná speciální péče, je tady připravený speciální koridor. Na registraci provede se záznam a kontrola všech údajů, zdali souhlasí s tím, jak bylo do systému zavedené. Potom je s ním provedeno speciálním koridoru jednak anamnéza, diskuze o anamnézi s lékařem a zároveň v tom speciálním koridoru je provedeno očkování. Potom následuje administrativa, kde se celé vlastně očkování uzavře, kdy pacient, ať je teda klasický, anebo je to teda občan s handicapem, dostává očkovací průkaz s termínem dalšího očkování. Poté se odebírá do zóny klidové, kde je doporučeno pobýt 30 minut. Budeme rádi, když si naše centrum vyberete a budeme se vám tady věnovat s největší péči. Před návštěvou centra je nutné provést registraci a vyčkat na SMS zprávu s termínem a časem vašeho očkování. Veškeré informace k očkování naleznete na webových stránkách očkování.praha.eu. Společně to zvládneme.